Krábo. To ani nemusíte nikam do ciziny, abyste si vyslechli ty moje kokotiny. Ok, jenom říkám, že trička do 16. prosince, znamená je zítra, už je pondělí. Tak když je objednáte ještě v tenhle čas, tak vám můžou dojít do Vánoc, pak když už budete objednávat v úterý a dál, tak už přijdou někdy až na nový rok. Měl bys to vidět. No, možná mě máte za uchyla, ale mně se tohle fakt líbí. Prostě uprostřed lesa, u potůčku. To je nádhera. Dovnitř já nepůjdu, protože nechci, aby mě, na mě tady něco spadlo. Protože tady ani není signál v těchto místech, takže nechci se zachraňovat sám případně. To by teda nebylo ani moc kam jít, teda. To vypadá. Ale krásné.